Ploužák. I na ploužáčky, co třeba přímý přenosy. Já si pamatuju, abych vám trošku nahodil, jenom já si pamatuju na význačnou hokejovou řadu kladenskou Vymr Karas Lidický. Tam se ten reportér hodně bál říct, že ten Vymr střelil gol, že? Takže, když použil to slovo dál a zdal to do souvislosti s tím Vymr, tak to kolikrát bylo velmi. Zrovna těžší se taky říkají ty jména, třeba Davor Šuker, chorvatský fotbalista, nebo si určitě všichni budou pamatovat na hry zadní řady, jestli se nepletu, kamerunského národního týmu Onana Kunde Omanbi. Jeboa. A ještě se také jeden fotbalista jmenuje Prso, že jo? Prso a Milorad Mrdak. Jo, Milorad. Tak potom je to těžký, ne? Samozřejmě i zpravodajství se vysílá v přímém přenosu a pamatuji se, je to možná 5-6 let, kolega Jirka Svoboda, který tehdy moderoval takovéto klasické zpravodajství Vyjma Sport, a ten vedle mě seděl a ještě předtím, než mi chtěl předat slovo, tak chtěl říct, že u příležitosti ukončení olympijských her v Atlantě byla vydána známka. Takže řekl to asi tímto způsobem. No a na závěr bych chtěl říct, nebo takový dát takový malý bombonek všem fetišistům, sběratelům známek. To by se, Roberte, stalo určitě při tom hokeji taky něco, ne? Taky se mi stalo, že jsem řekl, že trenér, já to teďka ani neřeknu, trenér, americký trenér Tim Taylor ze střídačky posral 4 svých hráčů. No, což byl určitě v té chvíli největší sportovní výkon, jaký tam existoval. Ale docela mě zaujalo, že si toho, já nevím, jestli to nějak přitahujeme, ale taky si toho nikdo nevšiml. Teda. Já mám k tomu něco podobného a zjistil jsem to vlastně až zpětně. Taky jsem, komentoval jsem Spartu a říkal jsem, Rosický posral přihrávku Sionkovi, pardon, Jarošíkovi. To známé od Petra Vichnara, já jsem se odvolností tehdy s ním ten přímý přenos dělal a čekal jsem dlouho na rozhovor, tak začalo to tím, co už si myslím někde použil Petře, že medvěd vysunul ptáčka do středního pásma. A já jsem už byl úplně hotový, čekám na ten rozhovor, už jsem byl i nervózní z toho a ten přenos skončil tím, že Petr potom ještě říká, no a v poslední vteřině medvěd vysral střelu. To už jsme byli hotoví všichni. Mně ten ptáček je opravdu osudný, protože zase bylo jiný utkání. Tam hrála Sparta se Sláví a Kverka dal gól. Kverka to byl, viď? A ten ptáček dal hat-trick Spartě, což se jako nedělá, že jo? To je ošklivý. A jak vystřelil a dal gól, se zaradoval, a ty hokejisti, když dají gól, tak přestanou být ostražití. A ten ptáček mu nasadil krosček. On se skácel a prostě konec. A já jsem to komentoval a v té opakovačce jsem říkal, no a tady Kverka dal gól a postavil se mu ptáček. Normálně. Když jsme u těch našich kolegů, tak v Brně byl jeden prýma pán, taky už je to nějaký pátek, už taky není mezi živými. A jestli si vzpomínáte, v 50. letech, když sovětští hokejisté přišli na scénu, vyhrávali, co se dalo, tak chytal Pučkov. To byl známý brankář a jeho náhradníkem byl Mkrtičan. Mkrtičan. A ještě dokonce křestním jménem se jmenoval Mkrtič. A on... Aby se to nepletlo. A on na začátku, že jo, před tím zápasem si takhle vzal tu sestavu, to my děláme, že jo, abychom si omluvili ty jména. A teď on tam měl Mkrtič. On říkal, tak tenhle si u mě nezahraje. Za vůbec nejpůvodnější brek, který kdy byl vysloven v živých přenosech se sportovní tematikou, toho se dopustil Karel Mikiska, je to perla mojí diplomové práce, kde jsem to použil. On komentoval slavnostní zahájení zimních olympijských her v Sapporu a tam Japonci jaksi shromáždili veliký počet malých japonských dětí a ty měli takové balonky, které prostě drželi, protože začala současně se slavnostním zahájením začala ledová bouře a ten vichr jim prostě ty balonky rval pryč a Karel Mikiska udělal takovou přesmyčku v hlavě, krásnou, a řekl, a tady vidíme ty malé japonské děti, a teď se do toho položil, kterým v tom prudkém balonku unikají ty větry dříve, než by podle protokolu měli.
Karel byl vůbec nádherný, on třeba komentoval atletiku a povídal: ve vedoucí skupince není žádný Evropan, vede Portugalec Silva. Nebo box, tenkrát se opravdu komentovalo všechno. Tam dva proti sobě a on říkal, abych vám to přiblížil, tak ten borec v červených trenýrkách je Američan a ten v bílých trenýrkách je Rus. To je nejlepší rozlišovací to a přitom Američan byl černý jako bota. A když už jsme u toho... To nejsou jenom brepty, to jsou taky, že jo, diváci někdy odhalí jaksi neznalost. To je taky už tedy vousatá historka. Dělal kolega vodní polo, poprvé v životě. A začal přenos, tak do vody nám naskákali borci v bílých čepičkách, to jsou Jugoslávci, a teď už nám tam naskákali borci v červených čepičkách, to jsou naši. A teď už jenom čekáme na rozhodčího, až skočí za nimi a zahájí zápas. Teď přišel rozhodčí celý v bílém, z praporky, hodil míč do vody a on zachoval ducha přítomnost a povídá: a přátelé, změna, rozhodčí se dnes rozhodl pískat u skání ze břehu. A ještě někdy taky, já jsem to nikdy snad neřekl veřejně, ale po tom všem, co jsme tady slyšeli, si myslím, že tu historiku můžu říct. To je někdy taky trošku taková škodolibost, kdy ten komentátor taky má před sebou jméno, které mu tak úplně nesedí, ale naopak to obrátí v přednost a zahraje si s tím pěkně. Karol Polák komentoval finále olympijského závodu na 100 metrů mužů v Mnichově 1972 a tam byl ve finále Němec, který se skutečně jmenoval Manfred Kokot. To se psal Kocot. Ano, ale četlo se to tak, jak jsem řekl. A Karol Polák tehdy říkal: no a tuda je jediný zástupce evropské školy sprinterské, Manfred Kokot. Pozrite se, kde jsou naši sprintery? Bodaj by jsme my mali takýchto kokotov. Tak se to vystřihne. Ne, to rozhodně vystřihovat nebudem, lebo já si myslím to jisté. No, pánové, já jsem moc rád, že jsme se tady sešli. Moc rád, že jsme se sešli v téhle sestavě, ve které se vy asi tak často zase při své profesi nesetkáváte. Jenom u příležitosti olympiád, kdy jeden je ve studiu a vy tři jste na výletě. Takže já vám moc krát děkuju. Děkuju vám za to, že jste přijali moje pozvání. Vám děkuju za to, že jste přišli. Vám za to, že jste se dívali. Děkuji Petru Vichnarovi, Robertu Zárubovi, děkuji Petru Svěcenému a Vojtovi Bernackému, děkuji Gábince a Alence, děkuji skupině Red, děkuji vám. Naschledanou.